že my musíme najít MP9. Co to je? Nový SMG, co bylo přidáno v tomhle updateu. Ok, už ho mám asi. A já jsem se nedá říkat na cvičí už. To je hrozný, co... já nevím, co, to je nějaký už socialismus, má, nevím, co to je. Možná, no. Na tom Twitchi. Bez platform Twitch. Kurva, už jsem vysnul 1000 kamo zlata, ty kokot, za dvě hry. Je public hráč, co jsem hrál rank. No, tady, přijdu za mě, ten čepe. Tady, vlevo, okay. Vlevo. U té budky. Jo. Ukrývám se vnitř. Tak to... Odpalil kanistr. Tak to je jak strach. Není tady. To je finta, on je v popelnici. Není to finta. Mám ho. Finta, pochcanej. Počkej, vyháš plače. Nikdo vlok se ještě jednou. Ok, šajme, musíme jít in. Tady. Vem si tady tenhle krystal. A okay, mačkej space. A můžeš se okay, parkovat. Okay, díky. Ok, dostal nějaký hity. Skáču na ně. A už. 50, minus 50. Oh, insane, viděl jsem. Spravil ho. Oh shit. Na mě pushuje, no. Dobrý, že jo? Chinese insect? Ten je schovaný někde, počkej, jdu se. Čiluj. No kámo, on je prostě... Okay, má jedno. Lusko, máme jedno, jedno! Okay, k sakru. Dobrý, to je jedno, tady je hned rigu. Okay. Musí být. A, u mě. Du. Cíl zaměřen, skáču na něj. A nevidím. All in. Crackly. Já mám to bílý 58, dead. Nádhera. White. Majdno. Let's go, easy. Insane. Jsme totální gang od junglera. Fajtí? Tam na tom hangáru. Jo, vidím. Čo, ale extrémní fajty. Jdu in. Krak, abych. Jo, má vibe, jeden knock. Tady druhý vybíhá, totální laser. Má cheaty, nemá. Nice. Je tam druhý. Easy. Je to free tady. Let's go. Mašiny, ty vole. Je to tak. Už nemá cheaty. O, oh, tady dej tři, ne další. Jdu. Oh, já skočil do boxu. Čekaj, musím pryč, sorry, jdu zpátky. Oh, lída prostě, co to je za stormtrooper? Dobrý. Hej, jsi ofilal tak, ale ber. Dobrý, máš matro? Mám, asi dál to bych... Aha. You are being targeted. Oh, za náma, šajmi. Mayday, záda. Nula krysa, on ti šel dozad. Šajme, jdu přímo na ně. Já ho jdu punishnout, fuj. Boom! Má crack? Má minus milion. To by bylo tak. Perfektní, kdyby měl čárčku. Utíká k krysa. Dám edit kurz? Kámo, to má strašně málo nábojů. Pana má. Stin. Ten ještě jo, bacha, druhej, editu. No, tam čáč. Jedna HP. Pak taky, čeluj. Oh, další. Podíkej. Jde? Na mě? Držo? Nemůžu. O, mám rokovnici. Podíkej. Hýlu se. A zase taky utíkat. Má vajt, jedna hit. Máš ho? Vyhýluj se, Šajme, jsi low jak svině. Já. Dáme si bigger, chill. Já se hýlu, A má taky jedna, teď jsme ubrali milion. Jo, dobrý, čekaj ho nahoru. Nevidím ho, Je tady u mě vedle v tom boxu. Bingo. Dead. Okay. Všechno, jo. Hej, bear. Máš nějaký healy, white? Aaaa! Uje! Tam postav tu, ne? Gounu a chill. Nemám nic na white. Jdu se podívat, jsem měl tenhle. To je cápek, koukej! Kde? Tam nukle, je to? Ne, obo, jakoby seklej.
Aha, jemu to spadlo. Musíš jít tady tu? Jo, ber co chceš. Okej. Okay. Jestli si nevzal místo, já to mám za to, okej. Okay. Já mám god loot. A máš to? Máš bankpad, já mám to, já mám shockwave, možná ten triček. Jo, tak pojď, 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 pojď. Tak jo. Pojď. Dávám bankpad? Jo. Let's go. OK. Insane L9, L9 smurfo. Yes. Dead. Nice. Počkej, kde, nahoře další? Jo, hledám, hledám, u něj, jdu do boxu. Krekle. Da. OK, další, já jsem mnohem, jo. A tady, tady u mě. Ne, finish. Let's go, easy. Poslední cápek, já mám no scope, říkám. Dáme mu no scope? Tak počkej, já si beru snipu. A to je nějak lehce vidět, nebo to nejde prostě to? No, jakoby vidíš takovou kouli. Co to je? Boti. Musíme je zabít. OK, to je easy, ne? To je za... No, moc ne, no. Co se dělaj? A tak docela je. Dřív jich bylo jakoby tak 6. Já to se pamatuju, jsem zapadl tu hru jednu za uhrák, no. Aaaa, mě podkopali! No, jestli nepůjdu náhodou, odkuď. Mě podkopali ti boti! A, ah, tady cíl nalezen. OK. Oh shit, háže granáty. Ti... Boom, tam ten, aha, to tam přebytý. Boom, nevadí. Já ho nahytu, nahytu. Či, já toto? Já mu vejsi matro, vejsi mu matro. OK, OK, tak nahoru. Nastal za 18. Boom! Taky, to. Jo, teď tam shockwave nahoru? O, let's go, pojď. Abu. OK, skoro. Já tě ho cracknu, ať ho máš na hit, snipo. On kolik má HP, kurva. Je cracklej, tady je někde. Staví nahoru. Oh shit, u mě hoře. Mayday. Kde? Přitahuju ho, nepřitahuju. Skočí někam dolů, co dělá? Shit, bacha, že granáty, bro. Jo. Nikde nevidím. Ale to je impossible! Musíš ho smeknout. Tady dole, pode mnou přímo. Dostal hlavu, mávajt. Ok, další mi nevadíš na příště. Další mi nevadíš na příště. Bacha, jo? A tě nezajeba hlavně. Ha, my jsme se taková myška normálně říkal. OK! Oh. Insane, L9 taktik na má easy win, pak čum a ty vrchka na V1, ta co? OK. GG.